Digitální transferový lis Blackline EasyPress model BL 4040 s funkcí automatického otevření je určen pro tepelný potisk plochých materiálů, zpravidla textilu. Pracovní plocha o velikosti 405 x 405 mm je dostatečná pro naprostou většinu aplikací. Můžete aplikovat různé tiskové a plotrové folie. Dalším využitím je sušení potisku u digitálních inkoustových tiskáren pro potisk textilu. Možnost uložení 3 nejpoužívanějších časů a teplot do paměti stroje urychluje vaši práci. Hlavními rysy stroje jsou kvalitní robustní konstrukce, teflonovaná topná deska, přesný termostat, velký digitální displej v českém jazyce, funkce automatického otevření lisu po uplynutí nastaveného času, digitální měření přítlaku k materiálu a zvuková signalizace otevření. Stroj je vybaven aretačním šroubem, který před provozem musíme vyšroubovat a tím máme list připraven k práci. Bezchybnou funkci tisku ovlivňuje rovnoběžnost horní a spodní desky, kterou se řídíme tímto imbusovým šroubem. Pro více informací o nastavení listu si prosím prostudujte manuál k obsluze nebo kontaktujte naše servisní oddělení. Přítlak horní desky, který je indikován na displeji, regulujeme tímto robustním šroubem. Automatické otevření lisu po uplynutí nastaveného času mimo jiné zajišťují 2 plynové vzpěry umístěné ve spodní části robustního rámu. Lis je vybaven přístrojovou zástrčkou, hlavním vypínačem a samorestartovatelnou tepelnou pojistkou. Po zapnutí listu vás na displeji přivítá výrobce stroje, následně software provádí automatickou kalibraci, po které se displej přepne do pracovního zobrazení. Na ovládacím panelu je stroj vybaven červenou diodou, která indikuje zapnutí lisu, a zelenou, která indikuje provoz topení. Horní část displeje informuje o okamžité teplotě teflonové topné desky, ve střední části jsou informace o uživatelem nastavených parametrech, požadovaná teplota topné desky a čas ve vteřinách zbývající do automatického otevření. Ve spodní části je v procentech udána síla přítlaku topné desky k materiálu, na který tiskneme. Tlačítko pro vstup do menu a 2 tlačítka pro pohyb v menu. Stiskem tlačítka menu se dostaneme do další nabídky, kde si můžeme nastavovat teplotu, čas odpočtu, vypnutí zvuku, jazykovou verzi a jednotky teploty. Stlačíme tlačítko menu, zvolíme teplota, odpočet, přejdeme na teplotu 1, delším stiskem menu aktivujeme nastavení hodnoty. Přes tlačítko menu se vrátíme do základního zobrazení. Stejným způsobem nastavujeme čas odpočtu, jen zvolíme odpočet. V nastavování zvuku máme možnost vypnutí nebo zapnutí zvukové signalizace. V nastavení jazykové verze si můžeme vybrat český jazyk, němčinu a angličtinu. V nabídce jednotky teploty vybíráme mezi stupni Celsia, Fahrenheity a Kelviny. Přes tlačítko menu se vrátíme do hlavní nabídky. Ukázka funkce listu s plotrovými foliemi Flex. Na řezacím plotru si vyřežeme předlohu, kterou budeme tisknout. Potiskovaný materiál rozprostřete na pracovní desku. Vložte předlohu, přiklopte topnou desku a po zaznění signálu máte hotovo.
Deska se samočinně odklopí. Po chvíli můžete sejmout folii a tisk je ukončen.